Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a my pokračujeme v našem Let's Play Papers, Please. No, tak v tomhle přízvuku bych asi moc dlouho nevydržel nahrávat. To by netrvalo moc dlouho. Tak, podíváme se, či normálně už teďka. Podíváme se, co pak tu máme za úkol. Takže opět sláva Rostovské. Vůbec to nevyslovuju dobře, ale to nevadí. Sláva té země, jejich jméno neumím pořádně vyslovit. Jasně, všichni cizinci musí mít platný lístek vstupní. Takže jdeme na to. Ještě něco? Víza? Ne, dobrý, v pohodě, vytáhneme si knížku, abychom věděli, z který země kdo je, jasně, takže lístek. Nehrál jsem to minule s tím lístkem? Už nehrál, ne. To byl blbost. Už se mi to plete, jak jsem to hrál dvakrát. Tak, další. Nazdar, pane, paní, ať už jste kdokoliv. Takže, vy jste z Antegrie, Outer Gruse, to sedí, expiration date, to sedí, fotka, budíš, lístek platný, můžete vstoupit. Další, halo. To bylo snadné. Další pán na holení. Vy jste z Olečie, ale vy nemáte lístek, pane. Tady něco sakryš. Potřebuji se dostat zpátky. Tak. Nemáte lístek, pane. Nemáš lístek. Nemůžu vás pustit. A tady máte lístek. A výborně, mám lístek. Takže město, Vedor, sedí. Datum, sedí, fotka. Budíš. Lístek platný. No tak co děláš, caviky, ty vole, když to máš všechno v pořádku? Máš to dát rovnou a nemáš zdržovat. Další. Jdeme, musí to odsypat. Potřebuju nakrmit rodinu. Tak, co vy jste zač? Vy jste už předtím, že jo? No jasně, díky, to nechci. Takže, Hajhan, v pořádku, fotka sedí. Expirace, v pořádku, je to žena, je to žena. Lístek, datum v pořádku. Zdá se, že všichni jsou zatím v pohodě. A všichni mají vše v naprostém pořádku. Takže papíry. A to je z Arstovsky, tak to je v pohodě. Orvech Vonor. Orvech Vonor? To neznám. Orvech Vonor. Aha, vidíte to. Mail, fotka. Fotka je zvláštní. Hlavně ale už má prošlej pas, takže fotku ani nemusím řešit. Nemůžete vstoupit, máte prošlej dokument. To je chyba, není to chyba, máš to prošlý, tak vypadni. A další. Neme, musí to odsejpat. Tak, ježišmarja, tak si to. jasně, že jsem... Z toho jsem úplně nadšený, že mám furt tuhle super práci. Takže odkud to máš? Korista City, to sedí, máš to v pořádku. Female, no asi to bude žena. Nebo něco hodně podobné. Ženě, tak. Nísim. Další postupujte, nezdržujte tady tu frontu, nebo budete vyhozeni. Tak, ježišmarja. To je True Glorian, v pořádku, mail, v pořádku, všechno v pořádku, tohle ovšem v pořádku není. Takže se ho zeptáme, i když je to v podstatě víceméně zbytečné, tohle. Tohle. Jasně, super. Nemůžete dnes vstoupit. To je nějaká... Is this my mistake? To je moje chyba. To teda je tvoje chyba. Moje chyba to rozhodně není. Další pan na holení. Tak. Co jsi zač? Ty jsi odsáď. Hele.
Hahaha, odhaleno. Chybí město. Teda chybí, špatně. Máte tam nepravé informace. O tom nic nevím. No to o tom nic teda opravdu jako nevím. Nevíš? To máš ale smůlu. Nazdar. Další na holení. Ježíš, to je zase ten dědek. Já tak tady mám tady Slavár stoste, největší zobí. Tak co bude? Nic nemá. Je vůl. To je vůl. Kde máš pas? Pas. Arseska nepotřebuje pasy, tak skvělá. Potřebuješ pas. Dobře, dobře, přijdu zpátky. Ty krávo, to zdržuje akorát šmejt. Parchant, parchantělej. Papíry. Hele, to je tohle z toho tady. Orbistán. Lorndas. Sedí, sedí. Fotka ovšem nesedí, holka. To teda jako nevím, ale... změnil se vám vzhled. No teda nevím, co ti myslíš, ty vole, ta moje, to jsem já, no. No, to teda nejsi. Další. Další půjde na holení. No tak co je další? Říkám, další. Dym, dym. Tak, papíry. Jsi z Arstosky. Sedí, sedí, East Grestin, to sedí. V pořádku. Nazdar. Šup. Šup, jdeme. Pěcháme, musíme udělat ještě víc. Tak, výborně, to se hodí, Lorndas, v pořádku, v pořádku, v pořádku. Hele, ty šmejde. Kde máš vstupní lístek? Byl ztracen? Tak to máš blbý, vole, že byl ztracen. Tě nepustím. Už je konec, jo? Další! Se nestihl, ach jo. Tak co, 11 jsme jich dali. Říkali jsme 55, dobrý. A ještě jsme 10 ušetřili, paráda. Jakmile už to chvilku člověk hrál, tak nějak to jde líp. Protože už teď jsem měl v předchozí hře, nebo když jsem to hrál předtím, tak jsem měl už zmrzlou rodinu a no, půlka z nich byla nemocná. Tak v pořádku, jdeme spát. Co novinky? Rozšíření toho stanoviště nebo toho bodu celního bylo prodlouženo, bylo posunuto, černý trh se rozšiřuje. Černý trh zažívá boom. Jak laxní imigrační kontroly, ty vole, já to všechno tady dělám tvrdě, normálně kompromisně. Tak jo. Jdeme dál. To bylo docela easy. Ten předchozí den, teďka bude ještě těžší, ne? Takže všichni obyvatelé Arstotsky musí předložit ID kartu, teda jako občanku. Všichni cizinci musí mít platný vstupní... Ne, to není vstupní lístek, vstupní lístky už jsou zakázaný, nebo respektive nestačí, musí mít nějakou povolenku. A podíváme se ještě na tohle. Teda by to mělo být všechno napsáno. Takže občané musí mít občanku a cizinci tu povolenku. Tak. Jdem na to. Jdem na to, dneska trhneme rekord. Papíry. Ty seš, počkat, rychle, musíme to prozkoumat. A sakra, já zapomínám, 2 týdny. Oni vám teďka budou totiž hlásit, napřed na téhle povolence je, jak dlouho tam budou a co zamýšlejí dělat, že jo, po tu dobu. Takže on bude 14 dní, což to datum sedí, zhruba. A musí sedět ještě číslo pasu a to číslo tady. Respektive ten kód, musí sedět jméno, Penovský Daniel, v pořádku, musí sedět to, co řekl, že tady bude jenom projíždět a že tady bude 14 dní. A to je všechno, samozřejmě musí sedět, že je muž, fotka musí sedět, všechno musí sedět. A tady všechno sedí, takže mu to dáme. Nazdar, další.
co máš? Haha, jsem se trefil. Jurko City, to nesedí. Máte špatné... Nerozumíš? Jak nerozumíš? Tady, tomuhle rozumíš? Nazdar, vypadni. Další! Tak pohni se další! No ty máš teda účes, že by se z toho normálně picnul. Takže odkud seš? Visit few days, takže návštěva pár dní. True Glorian v pořádku, pas v pořádku, mail v pořádku, fotka. Fotka sedí, má akorát jiný účes. Entry ticket. Sorry. Entry ticket už je málo. Musíš mít entry permit. Takže nemáte povolenku. Jakou povolenku? Mám tady lístek. Puste mě. A lístek už nestačí. To máš smůlu. Nazdar. Lístek nestačí. Sežeň si povolenku. Kravina. Zaplatil jsem dost peněz za lístek. Další, tak pohněte se tam vzadu. Nezdržujte tady řadu. Tak, co seš? Odkud seš? Ty seš... Orbistán, skal v pořádku, muž v pořádku, fotka v pořádku, datum v pořádku, permit, Zuse, Castor v pořádku, číslo v pořádku, samozřejmě jsem zase do háje nestihl to, co říkal, na to zapomínám, ale je to jedno, protože nemá datum správně, což je jediný moje štěstí. Nemůžete vstoupit, vypršel vám expirace dokumentu, byl jsem tady prázdněn. A jsem taky zaneprázdněn, zamítnutím tvého povolení ke vstupu. Další, dělej tam vzadu, ty babo. Ty jsi baba nebo jsi babo chlap. Tak, visit 6 měsíců v pořádku, fotka sedí, datum sedí, female sedí, Sunkendo sedí, tak. Alexandra Pilsner v pořádku, číslo sedí, vizit v pořádku, nesedí ti datum, máš smůlu, nazdar. Dneska nikdo nesedí. Vyprošel vám expirace. Můj syn čeká, pusťte mě. Smůla, nazdar. Proklínám tě! No to mě vůbec nezajímá, další. Tak, odkud ty jsi? Jo, nazdar, kočko. Jenom projíždí, jak dlouho tady bude, 14 dní, takže v pořádku, pas, fotka je pěkně teda úplně mimo. Máte úplně jinou fotku. Otisky prstů, můžeme zkontrolovat otisky prstů. Tady bych v tomhle případě radši přistoupil k osobní prohlídce, ale evidentně asi... Zatím jsou jenom otisky prstů, takže nám vyjedou její oficiální, uložený a otisky prstů, co nám teďka poskytla, což sedí překvapivě. Jméno sedí, číslo sedí, projíždí v pořádku, 2 v pořádku, datum v pořádku. Překvapivě to má všechno v pořádku. No tak mi zavolej, až tam skončíš, vzhledem nějaký na víno, nebo na pivku, nebo na něco, ne? Co? Tak ne. Červená karkulka, sedí, fotka sedí, transit, couple weeks, v pořádku, Hajhan v pořádku, Marcelina Makovská v pořádku, sedí, transit, couple weeks, sedí, všechno, nazdar, můžete vstoupit. No já byste tady dělala nějaký bugr, další. Sakra, co jsem to? Jméno špatný. Jsem si říkal, že bylo nějaký divný jméno. Ježišmarja, to je ten dědek zase. No, tak se podívejte, co má za pas. To je pas prostě, jo. Já to ani nebudu kontrolovat, to zamítnu rovnou a nazdar. Kobrastán. Kobrastán není pravá země. Jo, přijď si s jiným pasem, ale třeba s pravým pasem, zkus přijít. Tak, papíry. Co to je? To je ID. Počkej. Jsi se mnoha ID card. A jako pas. Potřebuješ pas ještě, holka, ale.
kde máš pas? Tady. No proto. Takže sedí Albarovna Ryza v pořádku, datum narození v pořádku, výška. Musíte kontrolovat i výšku, 185 cm, to zhruba sedí. 54 kg budíš, fotka v pořádku, jsme řekli. A Virtual District, Orbeck Honor, to sedí. To je v pořádku, takže approved, nazdar a může i další. Tak, šup. Cože? Jsem si nevšiml data. Do prkínka. Vizit, návštěva 8 týdnů. West Greslin sedí, fotka sedí, datum všechno sedí. Alexi Gonze 8 týdnů, to jsou 2 měsíce, návštěva sedí, datum sedí, ovšem nesedí ti holka. Tady kód. To ti nesedí, to máš jiný, máš to vydaný na jiný pas. Zkontrolovat znova? Ale prd, budu zkontrolovat znova. Nazdar, prostě ti to nesedí. Bohem. Tak. Vraťte se v 6 ráno. 4. den. Zvedl se nájem. Tyjo, no, tak jsme to přežili. Máme nula. Nula jsme si našetřili, to je špatný. Teď už to bude jenom horší. Republican Track Star Wanted for... nějaký závodník. Země Republican... Hledají pro vraždu. Vince Lestrade profil. Girlfriend killed in jail's ray. Vince Lestrade. Vince Lestrade uprchl. Tak, jaký pocit, že možná se nám pokusí projít přes naší hranici. Vince Lestrade, vrah svý přítelkyně. Vince Lestrade nebo Oscar Pistorius? Těžko říct. Takže. Máme možnost zadržet. Pokud někomu nebudou sedět údaje, tak můžeme někoho zadržet. Můžeme zadržet podezřelá individua. Tak, to je nic, všechno v pořádku. Takže můžeme to říct. Další, dělejte, ráno jsem nasraný a musíme pokračovat. Takže, knížku jsem si zapomněl otevřít. Práce, jak dlouho? Few weeks. Práce, few weeks, Sant Marmiro, sedí. Fotka, budíš. Práce, budíš, sedí, nesedí ti, ale tohle to. Máte dvě rozdílné čísla, zkontrolovat znova. Hele, za tohle ti nebudu tě brát. Nebudeme zavírat lidi za špatný pas, jenom když to budou nějaký šmejdi. Tak, co pak máš? Tak co, tady práce, takže jde pracovat, jak dlouho tady budeš? Budeš tady 90 dnů, takže 3 měsíce. Super pas, fotka sedí, muž sedí, vedor sedí. Datum sedí, práce 3 měsíce v pořádku, kód sedí, vstup nesedí, máš ho prošlej. Prošel vám dokument, byl jsem zaneprázdněn. Jo, budeš zaneprázdněn ještě víc, protože si budeš schánit novou povolenku. Nazdar. Další, pokračujte, vstupte do mé budky. Mám takový pocit, že není to Vince Lestrade? Průjezd, jak dlouho? 2 týdny. Je to země Republika a jmenuje se Vince Lestrade, tak ho pustíme nebo ne? Boston. Transit, všechno mu sedí, no. Ale tak nějak, počkat, jde to? Matching data, No ale můžu ho nějak jakože zadržet? Jakože podezřeli? Tady je přepis. Já už vím, když to nestíhnu, dobrý, v pohodě. Počkej, tady nemám tady něco v těch pravidlech? Jakože Vince Lestrade? Tady taky nic není. Jde tohle z toho? Nejde. Tak já nevím, jak ho zadržet. Asi ho nemůžu zadržet.
Všechno mu sedí, no tak to je v pořádku, no tak musí projít, no tak nazdar. Tak nevím, no, jak ho zadržet, když mám všechno v pořádku. A tady je váha ještě, 60 kilo, to vidíte, zase jsem si to našim. Návštěva, jak dlouho tady zůstaneš? Měsíc. A z jaký jsi země? Z týhle, z Imporu. Žena, Enkyo v pořádku. Čas v pořádku, vizit měsíc v pořádku, sedí ti to, tohle ti taky sedí. Ali Madrid sedí. Můžeš vstoupit. Tak. No jo, bys to tady způsobovalo nějaké problémy. Tak, ježíš, ty máš kníra, chlape. Je knír. Passing through, takže jenom jde skoro z dva dny. Tak, v pořádku, fotka v pořádku, mail v pořádku, transit v pořádku, dva dny. Datum sedí. Morten Field Morten. To všechno sedí. Takže můžete, nazdar, pane. Poděkovat, vole, bys mohl taky, ne, asi. Tak, šup, další, ježíš, ty jsi nějaký modrý, není vám zima, pane? Visit, jak dlouho? Few weeks. Sant Marmero sedí, fotka, budíš, prorok. Kot sedí, počkej, jak dlouho tady chtěl zůstat? Few weeks, visit, jo, to sedí, dobře. Takže v pořádku všechno, pokud se nemýlím, jo, všechno v pořádku. Další, jdeme na to, pojďte rychle, pojďte, pojďte, tak. Odkud jsi ty? Transit, jak dlouho tady budeš? Dva týdny, dobře. Ty rozhodně nejsi female, chlape. Ty rozhodně nejsi ženská. Co to je za otázku, no? Co je to za otázku? Jsi chlap a máš tam napsáno, že jsi ženská. A nejseš, protože jsi chlap, takže vypadni. Další, jdeme. Tak, papíry. Jasně, krásný den. Ježíš Maria, nikoho to nezajímá. Co to je? No. Jo, on je emigrant, ne? Jasně, emigrant forever. Dobře, Sant Marmero sedí, Vostok Piotr sedí, číslo sedí, kód sedí, všechno sedí. Fotka taky sedí. Můžeš. Další, díky, nemáš zač. Ale manželka jde za ním. Manželka je hnedka za ním, tak snad bude mít všechno v pořádku. Jasně, viděl jsem tvýho manžela, jo, je na druhé straně, holka, ale potřebuješ mít tady povolenku. Kde máte povolenku? Prej zabijou, když se vrátí, no. Hele, jako jinak to sedí, no, tak Glorian. Nemám žádnou pokutu, takže jí to dát můžu. Tak běž. Co mi to dala? Token. Dostal jsem achievement a dostal jsem pokutu, ale nemusím nic platit. Ježíš, další, rychle. Nemusím nic platit, tak super. Další. Nazdar, chlape. Pracovat. A jak dlouho? Tři měsíce, nemáš pas, ale... Nemáš pas. Vzali ti... Pas. Jak jsi tam říkal, že budeš dlouho... Tři měsíce pracovat? To sedí, no. Tohle se mi zatím stalo poprvé teda, takže asi takhle, no. Tak asi takhle. sakra. On měl dostat zamítnuto. Sakryš. Tady jsou, to je na tyhle kolečka je to on z toho.
No. Nemáme prachy na všechno. Nájem zase zvedli. A máme jenom 15. Takže nemůžeme si dovolit jídlo, ale můžeme si dovolit teplo aspoň. A zbývá nám 5, což bych mohl použít na upgrade booth, což použiju, protože jsem to minule nepoužil. Tak jo. Tak uvidíme, no. Uvidíme příště, ale. Uvidíme příště, protože už není čas. Čas už není. Epizoda dospěla ke svému konci. A... to Arstosky se zase vrátíme v příští epizodě. Takže já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video s příšernýma přízvukama a ne tak špatným hraním. A já se budu těšit na příště. Tak jo, tak ještě jednou díky a čau.